Všetkých vás srdečne pozdravujeme, priatelia. Opäť máme pripravený operný týždenník so Stanom Trnovským, takže Stano, ahoj, vitaj. Ahoj, Jarka. A dnes sme si prizvali opäť hostia. Dnes je tu s nami Eliška Weissová, česká operná spevačka. Eliška, ahoj. Ahoj, ahoj. Eliška, dôvodom nášho spoločného stretnutia je to, že sa ti podarilo naozaj po takej strasti plnej ceste a celej predohre to, že spievaš v týchto dňoch v Cardiffe vo Walesskej národnej opere, máš za sebou premiéru, čakáš repríza a niekoľko repríz, si kostelničkou, je to postava, ktorá ti je dôverne známa, ktorú máš rada, ktorú spievaš naozaj fantasticky, minimálne v tom našom československom priestore si jedničkou. Tie kritiky na tú premiéru boli úžasné, tak si Stano, skúsme na úvod zhrnúť, ako vyzerá tá zahraničná kritika, keď stojíš v zahraničí, na zahraničnom javisku. A kto vlastne všetko o tebe môže písať? Aké denníky a aké kritické médiá? No naozaj, tie kritiky boli úžasné, tak možno tým začneme, lebo Jenufe sme už rozprávali naposledy, keď sme hovorili vlastne s Palom Bršlikom, ktorý spieval teraz Števu v Teater an der Wien vo Viedni. Treba povedať, že sa s tými Jenufami, alebo jej pastorkyňa, ako sa správne povie u nás, roztrhlo v rece. Hrá sa momentálne v Cardiffe, bolo vo Viedni. Myslím, že bude teraz v Oslo premiéra. V Ženeve bude nová produkcia. Vo Viedni, vo Viedenskej štátnej opere sa bude vrácať vlastne stará produkcia. Tak je to proste naozaj dielo, ktoré sa hráva čím ďalej viac. A to je aj šanca pre našich spevákov. Ale poďme k tým kritikám. Ja som bol z toho úžasnutý za prvé, že koľko teda tých kritikov príde vôbec na predstavenie. A Eliška má také výborné kritiky z denníkov ako The Guardian alebo The Times, ale aj z iných. Tak možno by som len z jedného povedal, zacitoval. Ale triumfom večera bola Eliška Weissová ako kostelníčka. To je možno taký nadpis. Tak vraťme sa ale teraz k tomu, Eliška, že ako vôbec prišlo k tejto produkcii, k tvojmu angažmá v Cardiffe. Porozprávaj nám niečo o tom. Tak byla to úplně náhoda vlastně, protože ta kostelnička v Cardiffské opeře byla obsazená, měla ji zpívat paní Zubanovič, ale bohužel kvůli svým pracovním povinnostem vlastně odřekla a tím pádem vlastně jsem byla oslovena agentem, zda vlastně tuto roli mám nastudovanou a zda bych o to měla zájem. Já jsem samozřejmě o kostelničku zájem měla, protože to je jedna z mých nejoblíbenějších rolí, nejliž životních rolí. Takže jsem řekla, že ano, ale nicméně jsem si říkala, že to přece nemůže dopadnout, abych zpívala kostelničku ve Velšské národní opeře. No a nakonec to vlastně dopadlo. Nakonec to dopadlo, byla jsem oslovená, vlastně byli jsme vlastně na kostelničku dvě. Jedna z alternací vlastně byla paní Denoke, která dostala tři představení a já jsem byla oslovená na šest termínů, šest představení vlastně. Možno by sme mohli povedať to, že hudobným riaditeľom v tejto opere Welsh National Opera, alebo teda Walesská národná opera, je Tomáš Hanus. Tak to je možno aj taká lepšia spolupráca, keď prichádzaš do operného domu, kde povedzme je človek, ktorého poznáš aj ty, jednak z Brna, vôbec z českého priestoru. Po 14 rokoch sa vrátila Jenufa práve na toto pódium. Povedz nám možno trošičku o tom opernom dome, o tom prostredí, vôbec o Cardiffe. Tak operní dům je to obrovský prostor, obrovský orchestr. Musím říct, že hudební nastudování pana Tomáše Hanuse mě velmi oslovilo. My jsme se vlastně spolu na jevišti nikdy nesetkali. Nikdy jsem neměla možnost s ním jakoukoliv produkci dělat. Potkala jsem se s ním osobně možná před 13 lety, kdysi během nějakého rozhovoru. Jinak vlastně pan dirigent navštívil moji první kostelničku tenkrát, když jsem zpívala v těch 30 letech a debutovala jsem v ní vlastně
v Brně tenkrát na festivalu, na Janáčkovském festivalu, tak tenkrát mě slyšel poprvé vlastně a naposled právě v Kostelničce a shodou okolností vlastně teď měl možnost mě slyšet po 13 letech. Jinak, co se týče kolegů, co se týče vlastně lidí okolo orchestru, sboru, tak je to tam neuvěřitelný, protože přistupují vlastně ke všem umělcům s obrovskou pokorou. Je to k nevíře, kolik pozitivních ohlasů, pozitivních vlastně rozhovorů jsem vedla na téma mojí Kostelničky. Ať jsou to lidi ze sboru, z orchestru. Neskutečný. Musím říct, že se cítím velmi, velmi pozitivně v této opeře. Ty Kostelničku teda dôverne poznáš tak, ako hovoríš, ale ten skúšobný proces a to nové prostredie, to je vždy odznova. To je vždy jedno, na začiatku si štartovacej čiary, je to nový tým, nové obsadenie, nový priestor. Akú Kostelničku si stretla v Cardiffe? Akú Kostelničku pripravila režia, koncepcia? Tak byla to vlastne revival produkce režisérky Kate Mitchell. Dělala ji Eloise Lally. Vlastně je to klasická produkce, vlastně předzatá klasické kostýmy. Zkušební proces vlastně v Cardiffu probíhal de facto od rána do večera s hodinovou pauzou na oběd. Zkoušelo se velmi intenzivně. Ten proces tam, všechno tam je do detailu naplánované, musím říct. A bylo to velmi příjemné, velmi příjemné. Byla tam vlastně koučka na češtinu, která vlastně pracovala s rolema, s menšíma rolema, které vlastně nastudovali domácí pěvci, velmi kvalitní pěvci, musím říct. A neskutečně se s tou češtinou vypořádali, musím říct. Jo, protože ta čeština samozřejmě pro ně je velmi obtížná. A bylo to někdy velmi zábavné poslouchat na začátku toho procesu, jak česky mluví, ale postupem vlastně během toho týdne, 14 dnů, vlastně ta čeština nabyla opravdu vysoké úrovně. Jinak vlastně těch prvních 14 dnů to bylo velmi obtížné v tom také, že jsme museli zkoušet v respirátorech. Museli jsme zpívat z respirátory, vlastně 14 dní jsme je museli mít na puse od rána do večera. A to bylo teda opravdu hodně těžké, musím říct. Nech sa páči, Jarka. Ja som sa len chcel spýtať, teda ten začiatok bol taký, že ešte vlastne bola končiaca tá vlna toho Omikronu v Anglicku, kde vlastne bola na začiatku, kde vlastne začínala a teda postupne sa uvoľňovali tie opatrenia. Viem, že bolo vôbec ťažké sa dostať do Veľkej Británie letecky, pretože tam boli mnohé reštrikcie. Je to tak, že momentálne všetko padlo a že už ani diváci nemusia mať respirátory ani iné ochranné masky? Tak vlastne máš pravdu, na začátku vlastně díky tomu jsem vlastně nevěděla, zda vlastně tu produkci budu dělat nebo ne, proto vlastně volili variantu dvojího obsazení, aby měli jistotu, že se nic nestane, protože ta situace samozřejmě v Anglii na začátku byla velmi přísná, co se týče vyřizování papíru, vyřizování různých testů, objednávání testů po příletu, musíme se testovat každý den, vlastně až do 14. teď vlastně března, musíme každý den provádět test a zaznamenávat vlastně testy do jejich systému, že jsme negativní a teprve potom nás vlastně pustí do divadla. Od 14. si myslím, že tyto restrikce už pominou, respirátory se už nosit, myslím, divadle nemusí, ale my máme povinnost vlastně, jakmile sazíme z jeviště, nasadit respirátor a v prostorech mimo jeviště, mimo scénu, respirátory nosit. Mm-hmm. Ale vraťme sa k tej Kostelničke. Ja si myslím, že pre teba to bola príležitosť nielen to ukázať sa na zahraničnej scéne, ale vôbec si v novej produkcii celú túto Kostelničku naskúšať, či už režíne alebo hudobne. Myslím, že predtým ani v Národnom divadle v Prahe, kde si spievala, si túto príležitosť nemala, že si vlastne už skočila do hotovej produkcie a teda tých skúšok tam bolo asi minimálne. Je to pre teba dôležité? Zmenila sa tá rola nejak pre teba
mala si možnosť ju ďalej vypracovať a obzvlášť samozrejme s takým dirigentom, ako je Tomáš Hanus? Tak já musím říct, že určitě tohle je vlastně má sedmá produkce, abych řekla pravdu. A v Národním divadle jsem vlastně v Kostelníčce debutovala, mám pocit, už je to tři, čtyři roky. A v té době jsem do toho skočila opravdu narychlo. Neměla jsem těch zkoušek tolik, ten zkušební proces tam nebyl. Teď vlastně ta možnost přišla a myslím si, že práce právě s panem dirigentem Hanusem byla velmi inspirující. A opravdu byla velmi intenzivní a do hloubky. Takže pro mě to obrovský smysl má, protože tato role mě provází celým životem vlastně, nebo celým životem už nějakých 13 let. A po každé vlastně k té roli přistupuju jiným způsobem. Poprvé, když jsem ji zpívala, tak v té době jsem ještě neměla syna. Byl to jiný prožitek, jiný způsob pojetí. Poté, když se vlastně mi narodil Karliček, tak jsem k té roli zase přistupovala jinak. A teď vlastně po tom, co jsem změnila hlasový obor, nějaké ty 3 roky to je, tak samozřejmě ten hlas dozrál a momentálně si myslím, že je v ideální formě pro to, aby tuto roli mohl interpretovat vlastně se vším všudy. S tím, co třeba v těch 30 letech, když jsem ji poprvé zpívala, protože mi ta role velmi imponovala. Neskutečně pro mě byla přitažlivá, hlavně díky nahrávce paní Kyplové, kterou jsem v té době slyšela, tak jsem si strašně přála tu roli na tom jevišti zaspívat, stvárnit, protože tam má pěvkyně neskutečné množství možností, jak vlastně lidem projevit své emoce. A to žádná taková jiná role vlastně, bych řekla, není. Jenufa je v tomhle tom jedinečná. Mali by sme povedať, že opera sa v zahraničí volá Jenufa, my sme už tu o tom hovorili, ale vlastne skrytou hlavnou postavou je v skutočnosti Kostelnička, jej pastorkyňa Kostelničkina. A v takomto tóne vlastne boli aj všetky kritiky, ktorí vyzdvihli ten charakter ako Kostelničky ako hlavnej roli, ale aj tvoju interpretáciu. Ktorá tá stránka tej Kostelničky je pre teba momentálne taká, ktorá je dominantná? Bo tá Kostelnička je často tak prvoplánovo ukazovaná ako zlá žena, tak povediac, ktorá zabila to dieťa, ale nie je to celkom tak. Je to silná žena, ktorá sa snaží pomôcť svojej pastorkyni a potom sa to zlomí v strede druhého dejstva v jej árii co chvíľa. Keď sa vráti, je vlastne zlomená a na konci je to lútosť a pokánie, cesta, ktorú si ona vybrala. Je to proste neuveriteľný oblúk, neuveriteľný mix všetkých pocitov, ktorá tá stránka je pre teba dôležitá, dominantná, ktorá je pre teba najťažšia ju zahrať a zaspievať. Tak ja si myslím, že práve paradoxne tá tvrdá, neprístupná žena je pro mňa nejtěžší, pretože ja som tú Kostelničku vždycky pojímala hodne citovie, hodne emocionálne a spíše som byla tá, ktorá vlastne která to vlastně udělala kvůli té Jenufě, kvůli sobě, ale kvůli Jenufě. Takhle jsem ji jako pojímala. A tu stránku, kterou vlastně po mně třeba i v tom Cardiffu chtěli, abych byla opravdu ta neoblomná, nepřístupná žena, ta hrdá, tvrdá, ta tvrdost právě, tak ta mě možná v těch některých interpretacích dříve chyběla. Teď si myslím, už jsem schopná tuhle tvrdost do té interpretace dát, ale samozřejmě nejvíc pozitivně nebo nejlépe se cítím v závěrečné scéně, kdy, nebo nejhorší místo, které vlastně pro tu Kostelničku je chvíle, kdy Jenufa místo mamičko mě osloví vstaňte, pěstounko moja, tak to je vlastně místo, kde pro ní už všechno skončilo, kde ona už je, pro ní ten život v tu chvíli skončil, protože její dítě, vlastně její Jenufa, kterou celý život vychovávala, jí řekla pěstounko a vlastně po téhle scéně následuje ta krásná árie, ten závěr, kdy
ona se vyznává ze svých citů, ze svých emocí té Jenufě, kdy jí vysvětluje, že vlastně ona to opravdu neudělala kvůli sobě, ale udělala to právě kvůli ní, aby jí zachránila. Mali by sme možno povedať, že kostelnička je aj spievátky mimoriadne náročná rola a častokrát spievajú speváčky akoby na zenite svojej alebo po zenite svojej kariéry. Charakterom samozrejme sa to blíži vekom a tak ďalej, ale tá rola je náročná a treba ju naozaj zaspievať. Ty si spomínala Nadeždu Kniplovu, mám pocit, že ona svoju prvú kostelničku spievala, keď mala 29 rokov, takže vôbec nebola stará a spievala ju dlhý čas. Keď to porovnáš teraz s inými rolami, ktoré máš v repertoári, počas skúšobného procesu si vlastne si aj odskočila do Národného divadla v Prahe, kde si spievala Turandot, to je zase vrchol talianskej opery, dramatický part. V akom vzťahu sú vlastne tieto roly pre teba? Ako sa momentálne k tomu staviaš? Tak stavím se k tomu asi tak, že obě role jsou samozřejmě vrcholně dramatické a jsou to role pro dramatický soprán. Turandot je samozřejmě teziturou výš posazená, tudíž mě po té kostelničce vlastně ten týden, co mě Cardiff uvolnil, chvíli trvalo, než jsem se dostala zase na pozici té Turandot, kterou jsem potřebovala, ale během 2 dnů to tam samozřejmě bylo. A kostelnička je posazená níž, má hodně střední a nízké polohy, hodně hrudního rezonátoru musíš používat, protože spousta věcí tam je opravdu výrazových. Musíš přesně vidět, kde vlastně ten výraz, kde ten hrudní registr použiješ, tak, aby ses neublížil a tak, abys vlastně udělal na tom jevišti, stvárnil to, co potřebuješ, protože když vzpomeneme druhé jednání, tak ta kostelnička z jeviště nesleze a tam je neskutečně těžký ten duet vlastně se Števou. Tomu předchází duet s Jenoufou, který je taky vypjatý, ale ten duet se Števou, to je jedna z nejkrásnějších částí vlastně toho druhého jednání, kterou mám velmi ráda. Ale kde to vlastně musíš zaspívat, opravdu zaspívat. Eliška, to je také zaujímavé, že ty si vlastně Turandot robila, ak sa nemýlim, tam robila Zuzana Gilhus režiu. Ano, ano, ano. Teraz si robila Jenufu so ženou Eloise Lely. Stano, v Teatre Andor Wien to bola tiež Lotte de Ber, čo robila Jenufu. A pripomeniem... A v Ženevi to bude opäť Tatiana Gurbača. To je zaujímavé, koľko žien vlastne robí teraz Jenufu. No je to v podstate veľmi ženská téma, pretože aj Jenufa, aj Kostelnička... Je to veľmi ženská opera, by som povedal. A teda myslím, že žena má asi najbližší vzťah k tomu. Tak môže to fungovať veľmi, veľmi dobre. Prečo nie? Je to tak, Eliška? Povedz ty. Já si myslím, že určitě. Určitě, protože samozřejmě já musím vzpomenout jednu úžasnou historku, co jsem já to musím říct, protože to mě neskutečně rozesmálo až k slzám, nejen mě teda, ale i mého kolegu Peťu Bergera. V závěrečné scéně třeba druhého jednání, tím, že jsme to dělali v Anglii, tak paní režisérka ve chvíli, kdy já zaspívám, jakoby jsem smrt načohovala, sesouvám se k zemi v úplném delíriu, tak paní režisérka si přála, aby Petr přišel s šálkem čaje a donesl mě šálek čaje. A to se opravdu stalo na zkoušce jednou a já jsem vybuchla smíchy, slzy mě tekly, Petrovi taky a samozřejmě nebylo to možné, ale tahle interpretace mě velmi zarazila, musím říct, to je neskutečný, jakým způsobem si právě žena dokáže interpretovat závěr druhého jednání. Myslím si, že to je taky potom otázka, zda ta žena má už dítě nebo nemá dítě, paní jako režisérka, protože já si myslím, že to spoustu věcí potom ve výkladu té Jenufy ovlivňuje. Dál to ovlivňuje taky to, pokud je to Češka, nebo to není Češka. Protože ten český text je kolikrát vlastně pro toho režiséra obrovskou překážkou, pokud nemluví česky a má jen překlad. Bylo třeba to první jednání, když jsme vlastně zkoušeli v Cardiffu, tak režisérka vyloženě po mně chtěla, abych ostatním překládala přesně, co zpívám v té árii.
aby se to tam do detailů vlastně jako, aby ostatní věděli, co zpívám. Byl to zvláštní proces, musím říct. No. Takže žena ano, určitě. Myslím si, že má větší emocionální cítění, co se týče záležitostí, které se vlastně v Jenoufě staly. Ale určitě to je otázka spousty aspektů, zda ta žena má to dítě, nemá dítě, zda přesně dovede ten výklad té Jenoufy, protože každý má jinou interpretaci. Každý si to může pojmout podle sebe, jako třeba tady právě to druhé jednání s Šálkem Čeje. No doplňme, že teda Peter Berger je teda Slovák, který spolu s tebou působí v této opere a zpívá Lacu. To vy ste dvaja Slovák a Češka, ktorí pôsobíte v tejto... My sme sa ho pokúšali vlastne mať aj tiež v tejto diskusii. Bohužiaľ, časovo to nejakým spôsobom nevyšlo, tak možno na budúce, ale vy dvaja ste tam boli predstavitelia toho slovensko-českého alebo československého priestoru. A spýtam sa to, čo sme sa pýtali aj o Pala Bršlika, aj Luda Ludhu, ktorých sme tu mali nedávno. Stalo sa to, že prišli za vami tí ostatní speváci a pýtali sa, ako sa čo vyslovuje, ako sa to správne spieva a tak ďalej. Hralo to tam istú rolu? Vieme, ako je dôležitý jazyk u Janáčka. Myslím si, že hrálo to rolu. Spíš ti speváci byli velmi ostražití přede mnou, protože ve chvíli, kdy zjistili, že přišla Češka a zpívá kostelničku, tak měli, jak bych to řekla, ne respekt, ale trošičku se báli, protože samozřejmě věděli, že něco vyslovují špatně, ale bylo to velmi, na velmi přátelské úrovni ve smyslu toho, že já jsem hned na začátku řekla všem vlastně, co třeba něco špatně vyslovili, že jim ráda pomůžu, že se ráda s nimi setkám, že můžeme se sejít, prostě tu češtinu si vyslovit, říct. A byla určitá fáze, třeba i co se týče té Jenoufy, kdy nebylo možné do ní ty texty hustit nebo říct tý cokoliv, jakoukoliv připomínku, protože byla ve fázi, kdy na tom pracovala, kdy se to snažila stavět, ale potom, kdy už to vlastně bylo hotové, kdy už jako jsem cítila, že už je ten prostor k tomu, abych mohla říct úplný detaily, protože to třeba byla předložka nebo to byla nějaká spojka a dávalo to úplně jiný význam, a stálo se to několikrát, že jsem to zaslechla třeba od té Jenoufy, že to tak zpívá. Tak jsem pak za ní přišla, řekla samozřejmě, hele, mohla bys, tady vidíš, tady máš jednu jako chybu, něco. No tak byla nadšená z toho, že jsem jí samozřejmě řekla, že tam má chybu a okamžitě tu chybu spravila a byla ráda. Přístup byl velmi pozitivní k tomu, aby ona to dílo měla vypracovaný opravdu do detailu. Záleželo jí na tom velmi. To ma privádza k otázke, aká bola vôbec pracovná atmosféra, ako sa pracovalo v Cardiffe vo Walserskej opere, aké sú tam podmienky a ak to porovnáš možno s našimi opernými scénami? Tak tam je to všecko naplánované do detailu a pracovalo se tam úžasně. Je pravda, že pracovalo se opravdu od rána do večera. Orchestr hrál třeba ve dvou fázích 3 hodiny, pak hodinu a půl pauza, pak zase 3 hodiny. Ti samí lidé vlastně, nikdo si nestěžoval, co se týče zkoušek, to taky bylo, vlastně zkoušeli jsme každý den, mám pocit, od 10:30, 3 hodiny, potom byla hodinová pauza na oběd a potom jsme zkoušeli další fázi, zase 3 hodiny. Kolegové, naprosto perfekcionalisti, připravení, chtěli, záleželo jim na tom, aby to bylo do detailů připravené. Myslím si, že je to podobné jako u nás, ale samozřejmě to zkoušení tam bylo asi intenzivnější, takhle bych to shrnula. Mm-hmm. Eliška, ještě na závěr jedna otázka. Máš pocit, že se po 2 rokoch definitívne spúšťa ten kolotoč operných produkcií naspäť? Možno aj, čo si sa rozprávala s kolegami v Cardiffe? Tak ja stále věřím a doufám, že ano, že konečne už začneme pracovať, konečne budeme mít možnosť stáť na jevišti a spívať. Ja věřím, že teď už to bude jenom lepší. Ja by som sa ešte spýtal, lebo stále sme v tej situácii, o ktorej sme hovorili pred týždňom, vojna na Ukrajine pretrváva. Je to hrozné, dotklo sa to aj operného sveta. A viem, že Tomáš Hanus vlastne tiež vystúpil
myslím, aj pred operou, pred začiatkom opery, aj po začiatku opery s nejakým vyhlásením. On je tam nielen dirigentom, ale aj hudobným riaditeľom v Cardiffe, tak možno by si nám mohla k tomu niečo povedať, že aké bolo jeho vystúpenie. Tak jeho vystúpení bylo velmi emocionální, bylo směřované samozřejmě současné válce, která probíhá mezi Ukrajinou a Ruskem. Bylo to na začátku, vlastně, kdy vystoupil přímo před představením a po představení přímo po premiéře jsme vlastně vyzval publikum, abychom drželi minutu ticha vlastně za Ukrajinu. Takže bylo to velmi emocionální, musím říct. Tomáš je taky velmi emocionální člověk a velmi se ho tato situace dotýká. A proto vlastně divadlo nějakým způsobem se snažilo k této situaci tímto způsobem přistoupit. A ta Jenufa se tomu nabízí. To téma je velmi silné a vlastně a současná situace, která na Ukrajině probíhá, je také velmi silná. Eliška, prosím ťa, koľkokrát budeš musieť ešte odcestovať do Cardiffu, aby si teda naplnila svoj záväzok? Ja vlastne ani neviem, ja nejen do Cardiffu. Do Cardiffu vlastne letím dnes, shodou okolností, potom poletím zase příští týden a poté už poletím vlastne na tour, což sú Milton Keynes, Bristol, Southampton, Birmingham, no, je tam spousta Lalduno, Plymouth, neuvěřitelné množství měst. Čiže vy jedete na turné s tou operou, hej? Ano, ano, přesně tak. Třikrát se zahraje v Cardiffu a vlastně po té 6 představení bude takhle na tour. Takže budu cestovat i do jiných měst, poznám kompletně celé pobřeží britské. Já bych som k tomu možno něco povedal. Já jsem si pozeral tie sály, v kterých budeš vystupovat, v kterých bude táto Jenufa sa hrať. Je to neuvěřitelné. Častokrát jsou to relatívne menšie anglické mesta, samozrejme je tam aj Birmingham a tak ďalej, ale sú to krásne koncertné sály, veľké, väčšinou pre 2,5 tisíca ľudí, proste ten moderný štýl sály, pravdepodobne tá sála je multifunkčná, používa sa aj na iné účely, ale je neuveriteľné, že to takýmto spôsobom funguje, že každé, aj menšie mesto má takúto kultúrnu sálu, pravdepodobne s veľmi dobrou akustikou. A to, možno by sme sa na tú tému raz mohli porozprávať. V Českej republike sa tiež nové koncertné sály teraz idú stavať hneď 3, v Prahe, v Ostrave a v Brne. U nás, bohužiaľ, na Slovensku nie je žiadna koncertná sála, ktorá by vznikla na ten účel ako koncertná sála. A už vôbec nie je nová, moderná a dokonca podľa toho, čo viem, ani sa žiadna neplánuje. Tak myslím, že to je zaujímavá téma a že keď prejdeš všetky tieto mesta, tak možno niečo nasaješ aj z toho kultúrneho povedomia, ktoré tam vládne. Kultúrneho priestoru. Dobre. Eliška, takže ďakujeme, že si si našla čas takto medzi predstaveniami v Cardiffe na náš operný týždeň. Držíme ti prsty, nech sa to podarí, nech tie kritiky ťa zase pomôžu niekde odraziť vyššie a ďalej, veď to je asi sen každého operného speváka, aby spieval. Ďakujeme pekne. Ja moc ďakujem za pozvanie. Eliška Weissová to bola, česká operná spevačka a bol to aj Stano Trnovský. Stano, ďakujem ti. Ahoj, maj sa. Ďakujem aj ja a ďakujem aj Eliške. Ahojte.